Čau čau lidi, v dnešním díle vám ukážu, jak stahovat videa z YouTube v HD kvalitě. Potřebujete na to tenhle program YouTube Download HD. Takže ještě vám ukážu, otevřete si program. Tak, takhle se vám otevře program. Tady máte, v jaké kvalitě to chcete stáhnout, tady máte, do čeho to chcete dát po stažení. No, takhle. Do čeho to chcete dát po stažení, tady vložíte tu stránku, kterou tam chcete dát, jo, prostě, ze které chcete, aby se to stahovalo. Upozorňuji, funguje to jenom na YouTube, nefunguje to na Kinotip a tak, že jo, kdybyste chtěli zkusit. Takže Open, tady se vám otevře složka, kam se to ukládá, tady si ji nastavíte, tam chcete, aby se to ukládalo. Takže ještě vám ukážu stránky tady tohle. Takže teď nevím, jestli je to tohle. Myslím, že jo. Jo, to bude ono. Takže tady máte takovouhle stránku. A kliknete na Download. A potom kliknete na tady tohle. Tady tahle stránka, co tady teďka mám, bude v popisku videa. Takže, jak to teda funguje? Otevřete si nějaký webový prohlížeč, pak si najdete na YouTube a dáte si YouTube a chcete tam nějaký video nahrát, takže třeba tady tohle, ale takže stopneme hnedka. Takže třeba tady tohle tam chcete nahrát, tak si skopírujete webovou stránku ctrl+c, ctrl+v a dáte Download. Tohle video bude trvat chvíli, protože je krátké a je v hrozné kvalitě. Takže vidíte, bude to za chviličku. A co vám mezi tím ukážu? To ne, tohle vám neukážu. Takže tady tohle. Takže tady máte tu stránku. Můžete si stáhnout i tohle, ale to nevím co je, to jsem ještě neskoušel. Potom jak to stáhnete, tak to nainstalujete a budete tam mít tuhle ikonu samozřejmě, jo. Instalaci snad doufám zvládnete. Není to nějaký placený program, takže se to nekrekuje nic. Takže už by to mohlo být 90%. Máme to v té nejhorší kvalitě, jo. Do ničeho to formatovat nebudem, protože nebudeme tady natáčet hodně video dlouhý. Takže tady vám to upozorní, že už je to stažený. A vy dáte Open. Moment, ještě. Snížím. No, počkat, vlastně, jak to faká. Jak to faká? Zvuky. Asi tak, to nevím. Jo, takže dáte si jak nainstalovat tady to, co jste si stáhli, prostě tam budete mít první. Máme dnes nám to otevře. Mám trošičku zalagovaný počítač. Tady to máte, vidíte, že to funguje, můžete si to dát do lepší kvality a to bude pro dnešní díl všechno. Dejte like, přihlašte se k odběru, napište mi koment a tak dál. Čau.